tam dávají za píčoviny, ty vole. Pau, to už nikdy neříkej, ty blázne jeden! Blázne, zpamatuj si, co jsi mi to vlastně teďka řekl do toho klipu, co ty frajere? Ty obyčejná smažko! Smažka se, jsi obyčejný feťák u nás, u artistiky, nebo u světských, nikdo nefetuje, jenom u tebe, u takových bláznů, jako seš ty. Co? Cože? Takže pane Vencliček, co s váma udělám? Chceš vidět, co s tebou udělám, Vencličku? Neudělám s tebou nic, nechám tě upopelnit. Zdar. Ty tam ve farmářkách šlapeš v nějakých hovnech od těch koní. To už nikdy neříkej. A čum, co mu umím já ve farmářkách. Ty budeš pivat zuby, ty... Ty blázne jede! Ještě jednou! Jsi obyčejnej feťák! Rozbiju tě. No to co, to se řekneme potom. To